O tom, jak dostat naše klienty k našim klientům. Máš tady foťák, tati? Mám. Ještě než to bude odrajčat, tak... Ke každý desce je třeba udělat takzvaný promo. To znamená, že aby vy, klienti naší kapely, jste věděli, že jsme se kvůli vám neflákali. My jsme chtěli říct, že jsme na téhle desce nechali fakt všechno. Vzhledem k tomu, že si vydáváme desku sami a nejsme u žádného vydavatelství, tak si děláme komplet všechno sami. To znamená, řeší se výroba, řeší se celý promo, řeší se studio, řeší se klipy. Takže v tomhle tom je to pochopitelně produkčně náročnější, protože člověk musí vybartrovat spousta věcí vytvořit, vyrobit, ale vzhledem k tomu, že Vohnouti jsou dost samostatná kapela, řadu klipů, námětu si dělají sami, webovky si dělají sami, grafiku desky si dělají sami, tak v tomhle tom si myslím, že to je dost kolektivní práce, tu desku jsme si vydali tak vlastně všichni naraz dohromady pro sebe a pro fanoušky. Jedna část proma byly Vohnout Tribun, naše vlastní noviny. No, a tady už se řeší, jak by měly vypadat. Jedna strana je sport, kde já už jsem teda napsal to o tom zubu času. Byl tam rozhovor s Petrem Horvátem, co se taková hvězda jako skvěku. Vohnout Tribun se vytisklo 35 000 výtisků. Ty jsme rozdávali po festivalech, klubech a no prostě všude. Na naší tiskovou konferenci přijeli reportéři až z Tlustostánu. Účelem takovýhle tiskovky je dostat naší roční práci do médií. Nejprve o pár slov k vaší firmě. Naše firma Vohnout se zabývá výrobou a exportem zvuku a na našem trhu působíme již 15 let. A nyní náš nový výrobek. Je to kotoučko průměru 12 cm a to je taky jediná věc, kde jsme se nechali inspirovat u naší konkurence. Jinak obsah je naprosto původní. A já bych předal slovo vedoucímu výroby. Někdo si myslí, že se to lisuje, ale není to pravda. Nejdřív se vyrobí takový velký válec, my tomu říkáme štangle, a ten se pak speciálním chemickým nožem krájí na plátky, jo? Vznikají z toho takovýhle plátky. Bohužel my jsme měli technické problémy a museli jsme celý 3000 náklad krájet ručně. Já jenom tak pro zajímavost, chci vám to ukázat, jaký je rozdíl mezi starováním dělníků hudby, což jsme my tady dva, tady na nic nehrajeme, a tady umělecké části souboru. Já jsem si tady připravil teda jenom v rychlosti. Jídelní lístek z 5.4.2011. Snídaně. Jeden a půl centimetru silného chleba s marmeládou nebo Henryho vejce 150 gramů pečivo, káva, čaj. Já jsem v naší firmě vedoucí úklidu. Tuto funkci jsem dostal asi před 13 lety. Nebaví mě ta funkce a o co se jedná. Takže ve zkušeně umízím tak 4x do roka, což není úplně jako často. Nebudu říkat, kdo dělá největší nepořádek, řeknu, kdo je nejčistotnější, a to je tady Honza, kolega. Jeho prostor je vždy řádně upraven, není tam žádný nepořádek, ale on si to potom pokazí tím, že se projde zkušebnou a šlápne do všech popelníků, co leží na zemi. Takže ten úklid po něm je vlastně nejhorší. Písnice, která nevím, jestli se jmenuje konkurs na zpěváka, nebo jak se jmenuje přesně, nicméně vy jste vlastně o tom, že hledáte zpěváka, mluvili dost i před vydáním tady té desky. Zajímá mě, jestli se vám někdo ozval, anebo jestli to všichni fanoušci pochopili jako recesi. Všichni fanoušci to pochopili jako recesi, až na 3 lidi. To je Bláha, Marvy a Hájček. Tři si to vyložili tak, že opravdu potřebujeme pomoct. Tak my tý nový desce Vohnout přejeme. To se hodně prodávala, no. Málo stahovala. Aby se lidem všem líbila. A samozřejmě, že naše roční úsilí je třeba pořádně zapít. K tomu slouží takzvaná dotočná, kde se všichni vožerou
a poblijou. Speciální nabídka, letáky, prostě nezmyselnost akcí a těto věci, jakoby, co nás obklopuje všade, jako keď ti dojde domov do schránky leták, minus 50%. A tak pravil Maťo Kardelis, režisér klipu k písničce Našim klientům. Kávo, to je můj maraton. Jelikož klip je součástí proma, je třeba si na něm nechat dát záležet. A výsledek? Posuďte sami. David Chvátal, režisér klipu k písničce Svaz českých bohémů, pojal natáčení bohémsky. Tančilo se, pařilo se, chlastalo se, vyvádělo se, prostě párty českých bohémů. A ráno, až ráno padl ten poslední záběr. A pohádky je konec.